tak sme si pokecali, no. Zajímavé to bylo. Vřele doporučuji. Mlen ruš. Zajímavý večer. A normálně týpek z Fieldy tam dělá tanečníka namydleného. Jo, že budeme dělat třeba pro někoho dalšího. To bylo tady skvělová tanita, víš? Tak tam dělal. Uteče. To je zajímavý pohled. Tak to je. Doufám, že až se to budu pouštět někdy, Mikšo, tak, že to bude jinak. Doufám, že to bude jinak. Já si myslím,